Ahoj, vítám vás Horvy u svého prvního videa pro projekt Fotbal netradičně. Doufám, že mi pomůžete, aby bylo moje další video zase o chlup lepší. Mistrovství světa je v plném proudu, ale ruku v ruce s tím došlo také ke spoustu zklamání a mnoho hráčů se na vrcholní turnaj nedostalo. My se dnes podíváme na hvězdnou sestavu, složenou právě z těchto hráčů. Mistrovství světa je tady a my se můžeme těšit na spoustu našich oblíbenců z klubových soutěží. Tentokrát v reprezentačních drezech. Bohužel spoustu z nich se do toho finálního výběru nedostalo, a to buď vinou zranění, nebo na základě rozhodnutí trenéra. Z těchto hráčů jsem se pokusil vytvořit jedenáctku, která by dle mého názoru mohla na hřišti i něco uhrát. Sestava je samozřejmě vybrána tak, aby mohla fungovat i reálně na hřišti. Nejsou to jenom náhodná jména hvězdných hráčů, ale chceme, aby každý hráč byl na svém postu a sestava mohla být reálně funkční také v opravdovém světě. Mezi některými hráči jsem se poměrně dlouho rozhodoval, takže je možné, že se některý z vašich favoritů v této sestavě neobjeví. Jako rozestavení jsem zvolil rozestavení 4-2-3-1, s klasickými čtyřmi obránci, dvěma středními záložníky, pod hrotovým hráčem, dvěma křídly a na vrcholu s jedním klasickým hrotem. Pojďme se podívat na jednotlivé hráče. Joe Hart. Do branky jsem postavil Joe Harta, který již v minulosti upadl v nelibost trenéra Manchester City Pepa Guardioli a nyní nefiguruje v plánech Albionu na zisk zlatého poháru. Přednost dostala od trenéra Southgatea trojice Butland, Pickford, Pope. A pokud si Joe Hart nestihl včas pořídit letenku a lístky, bude si muset užít tento fotbalový svátek z pohodlí domova. Joe Hart letos hostoval ve West Hamu, kde sice část sezóny proseděl na lavičce, ale nakonec se až na pár utkání v závěru Premier League dokázal do branky vrátit. Dani Alves, hráč, který si poranil koleno během finále francouzského poháru. Navzdory svému pokročilému věku pořád platí za jednoho z nejlepších pravých obránců na světě, a to například s Danem Carvajalem, který se rovněž těsně před koncem sezony zranil, a to ve finále Ligy mistrů. Dani Carvajal se však stihl dát dohromady a bude moci operovat na pravé straně zeleného pažitu. Laurent Koscielny. Vedle Laporteho jsem postavil francouzského parťáka Koscielnyho, který si poradil v průběhu semifinálového utkání Evropské ligy achilovku a čeká ho pauza 6 měsíců. V této sezóně odehrál za Arsenal 33 utkání. Na tomto postu jsem se rozhodoval právě mezi Koscielnym a Brazilcem Davidem Luizem. Nakonec jsem zvolil francouzského stopera, který odehrál téměř dvakrát více utkání než stoper Chelsea. Emerick Laporte. Tento 24-letý stoper přestoupil v lednu tohoto roku do Manchesteru City za 57 milionů liber z Atletika Bilbao. Hráči, který se dosud objevil pouze v mládežnických reprezentacích, tady pro účast na Ačkovém šampionátu nestačila ani účast na spanilé jízdě v Premier League. Marcos Alonso je opora zadních řad londýnské Chelsea. Těsně před začátkem šampionátu odvolaný trenér španělské reprezentace Julen Lopetegui vyjádřil v jednom z rozhovorů svoji lítost, že nevzal některé z hráčů, kteří týmu pomohli se kvalifikovat do hlavní části. Španělský defenzivní univerzál, který do Anglie přišel z italské Fiorentiny, má na kontě za tuto sezónu 46 utkání. Nainggolan. Tentokrát se dostáváme k záloze. Tím defenzivnějším parťákem jsem ve středu zálohy vybral Raju Nainggolana. Poctivý záložník, klíčový muž římského AS a spoluhráč Patrika Šika. Díky svým letošním výkonům je naprosto nepochopitelné, proč právě na tohohle hráče padl Černý Petr. A i když je kádr černého koně turnaje Belgie nabitý hvězdami až k prasknutí, je obrovskou chybou trenéra Martinéze, že tohoto hráče s sebou na turnaj nevzal. Nainggolan si letos připsal 6 gólů a 11 asistencí, a to ve 42 zápasech. Fabregas. Vedle belgického Římana bych postavil mladičkého Španěla Fabregase, i když je mu 31 let. Na rozdíl od Nainggolana bych jej pověřil ofenzivnějšími úkoly na pozici klasické osmičky. V
Chelsea tento hráč odehrál svojich 49 utkání, tudíž i v tomto věku dokáže stabilně hrát na nejvyšší úrovni. V roce 2010 to byl právě kamarád Tomáše Rosického, který přihrával Andrese Iniestovi na gól ve finále mistrovství světa. Zkušeností má tedy na rozdávání. Španělský národák má však přetlak ve středu zálohy a Fabregas bude tady muset zůstat doma. Dimitri Payet. Na pozici desítky jsem zvolil jednu z hvězd Euro 2016 Dimitriho Payeta. Bývalý hráč West Hamu se vrátil do Marseille a jeho sezona byla naprosto fantastická. Objevil se celkem v 47 utkáních, střelil 10 gólů a získal celkem úctyhodných 24 asistencí. Jeho fantastickou jízdu utnulo zranění ve finále Evropské ligy, kdy si poranil zadní stehenní sval. Podle mého názoru bude francouzskému výběru tenhle šikovný záložník velmi chybět. Leroy Sané je asi nejdiskutovanější hráč ohledně jeho absence na turnaji v Rusku. Fantastický Leroy Sané odehrál tuto sezonu za Manchester City 49 utkání, střelil 14 gólů a připsal si 19 asistencí. Málo kdo si dokázal představit, že se tento německý rychlík se zajímavou komedií na hlavě v konečné nominaci neobjeví. Bývalý reprezentant Německa Michael Ballack pojal podezření, že za tímto rozhodnutím německého kouče nejsou sportovní důvody. Pokud si však vezmeme v potaz, že si Sané během 12 utkání v reprezentačním Ačku připsal pouze jedinou asistenci v utkání proti Azerbajdžánu, můžeme mít pro jeho nenominaci jisté pochopení. Spousta hráčů nedokáže zkrátka podávat stejně kvalitní výkony jak v klubu, tak v reprezentaci. Anthony Martial. Tento francouzský forward na poslední mistrovství Evropy zasáhl do 3 utkání, v nominaci do Ruska se však neobjevil. Martial odehrál za tuto sezonu 45 utkání, střelil 11 branek a připsal si 9 asistencí. Ke konci sezóny ho však trápila zranění a vypadl ze sestavy, což zapříčinilo jeho absenci v nominaci. Oba křídelní hráči hrají v tomto rozestavení takzvaně přes nohu, tudíž pravé křídlo je levák a levé křídlo pravák. Mohou se tedy stahovat do středu hřiště a snadněji operovat ve vápně. Mauro Icardi. A konečně se dostáváme k hrotovému útočníkovi. Těch men se nabízelo více. Lacazette, Morata. Ale tuhle pozici se podle mě jednoznačně zasloužil Mauro Icardi z Interu Milan, který ve 34 zápasech italské ligy nastřílil neuvěřitelných 29 branek. Tento argentinský zabiják má však smůlu, protože mu v reprezentaci tvoří konkurenci hráč jako Messi, Aguero, Dybala nebo Higuain. Navíc se hovoří o jeho sporech se spoluhráči. Přece jenom je mu 25 let a další mistrovství světa je až za 4 roky. Tudíž je možné, že tento velký turnaj okusí až těsně před 30. Na druhou stranu, pokud si udrží svoji střeleckou formu dlouhodobě, možná to bude právě on, kdo bude hrát v argentinském národňáku prim a může vytvořit skvělou ofenzivní dvojici, třeba právě s Dybalou. Těch hráčů, kteří by v této sestavě mohli taky figurovat, je samozřejmě mraky. Třeba hned do branky by si místo Harta mohl objevit Sven Ulreich, který zvládl těžký úkol nahradit v brance Bayernu Manuela Neuera. Samozřejmě si pamatuju na jeho kicks v Lize mistrů proti Realu Madrid, ale to se zkrátka stává i těm nejlepším golmanům. Nebo na levého beka jsem vážně uvažoval o Alexu Sandrovi z Juventusu, jenže on je vážně ofenzivní dělo. A když je na pravém beku současně Dani Alves, tak by to nedělalo vzhledem k vyváženosti ofenzivy a defenzivy dobrotu. Dál třeba již zmíněný David Luiz, Sergi Roberto, Hevedes, Xavi Martinez, Mustafi, Wilshere, Rabiot, Götze, Lacazette, Morata a tak dále a tak dále. Těch možností, jak takovou sestavu vytvořit, je opravdu mnoho a z hráčů, které jsem do své sestavy nezařadil, by se jistě dala vytvořit velmi silná lavička náhradníků. Tak toto je moje jedenáctka fotbalových nešťastníků. Napište do komentářů, pokud máte svého nešťastného favorita, který by v takové sestavě neměl ani náhodou chybět. Připomínám, že se jedná o hráče ze zemí, které se sice na mistrovství kvalifikovali, ale do finálního výběru se nedostali z důvodu zranění nebo rozhodnutí trenéra. Nezapomeň dát like, sdílej video na Facebooku a klikni na odběr, ať už neuteče žádné fotbalové video. Mějte se krásně, čau!